OK, takže Česlí, tady Xtrakt, já vás to vítám u dalšího videa a dneska to bude food draft, to bude to nejrychlejší food draft. Předtím, než teda se pustíme do tohle videa, byl bych fakt dost rád, kdybyste tady dali like. Budu rád, prostě kdybychom dali třeba 150 like, to bylo fakt. A samozřejmě čtu si každý komentář. Proč jsem to teda rozhodl natočit ten food draft, je, že napsal jsem na Instagram, kdo nesleduje ten Instagram, určitě tam hoďte follow, jsem tam fakt aktivní a můžete tam rozhodovat o tom, co bude natočenýho a tak, takže draft jste rozhodli vy jako diváci, napsal jsem tam co natočit a zvalo se dost lidí, za to, že jsem fakt rád a každému, kdo napsal děkuju, napsal jsem tam prostě nějaký content nebo něco, co bych měl natočit. A hodně krás tam objevoval rychlej draft, byly tam i další drafty, nějaký pack openingy, ale ten rychlej draft, nebo prostě z nejrychlejších hráčů mi přišel, myslím, že tam byl hodněkrát a i se mi to docela líbilo, ten návrh, takže my už se do toho jdeme pustit. Co bych tady vybral? Nějakou formaci, kterou se mi bude hrát dobře? Nevím, já bych chtěl prostě mít někoho na těch křídlech, takže já se vemu tohle. 4-4-2, nevím, 4-4-2, takže jdeme na to a bereme teda pouze nejrychlejší hráče. Tak tady je to podle mě jasný, je tu Bale, což není špatný, což je hodně dobrý, jsem rád. Bohužel tady nebudu hrát na Kemhoši, sorry, ale dáme se prostě takovou draft challenge. Takže jdeme rovnou na strikera. Tak pojď, někdo dobrý, rychlej, Icardi to nebude určitě, Diego Costa, pojď mi, je to on. Super, to jsem si chtěl fakt zkusit a plus to sedí s Balem, takže Diego Costa určitě super, koukněte na něj. Jako tohle, OK, tohle bude zajímavý. Jdeme na dalšího strikera. Tady nemusíme nějak takticky vybírat, protože stejně beru podle rychlosti. A škoda, že nemůžeme vzít Ben Yedera. Musíme vzít Martinéze. OK, 81, nevypadá zase tak špatně, ale nehodí se nám do týmu. Jdeme na CM-ko, zkusíme. A to bude určitě tady ten, že jo? Ne, 77. Gutierrez, OK. Vražené Dany. Sebajos, kde byl trošku rychlejší. Jdeme na další CM-ko. Kaš. 86. OK, tenhle aspoň má nějakou chem. Jdeme na LM-ko. Tak pojď. Někdo hodně rychlej. Pojď mi Neymaros. Škoda, to bude Anderson nebo Teo. OK, podíváme se, jak bych to měl jako určit. On má Acceleration 93 a Sprint Speed 91. Felipe Anderson má 94 a 90, což je dohromady mají stejně. Takže nevím podle čeho vybírat. Vyberu teda podle sebe a určitě lepší hráč mi asi přijde asi ten Felipe Anderson, takže jdeme jeho a jdeme na CBčka. Viděli jste, že měli stejný staty, takže proto jsem vybíral takhle a tady máme Škriniar, OK, Škriniar, by the way, odehrál super zápas pro mě, teda myslím si, že odehrál fakt dobrý zápas teď proti té Barceloně, takže určitě Slováci mají mega dobrýho obránce, takže jdeme dál, jdeme CBčko. A tady asi Vida nebo Vogt, podíváme se, zase je to na stejno a kdo by se mi hodil víc. Asi Němec, jako pochybuji, že bych začal stavět tureckou ligu, nebo jakoby já to ani nemůžu ovlivnit, ale chápete mě. Jdeme na RBčko. Demarcos, pojď mi, prosím. Yes, je to Demarcos. OK, aspoň že tak, nějaký ten link prostě potřebujeme, aspoň trošku. Takže Demarcos, super. Super, jdeme dál. Tady je nějaký Angličan třeba, z Anglie. Rose? Je to Rose, tady jsme teda měli 4 anglický nebo hráče z Premier League, kdyby tady třeba byl nějaký ještě rychlejší, byl bych fakt mega naštvaný, ale můžeme v klidu vzít Rose. Máme ještě další chemistry, jdeme na Golmiče. Kaš. Tady bude nejrychlejší Neto, můžu to Marco se přehodit, nebo se ten potřebuje Bale, no uvidíme. Jdeme Neta a jdeme dál. Sydney, tenhle to bude určitě, jo, Tagliafico, 86 pace, bereme, jdeme dál, pojď, 73, 78, 90 Walker, nazdaroši, i když, no, ale jo, jako hodí se mi, super, Walker super, neskutečný hráč, to mám i v mém aktivním týmu, a jdeme dál. Hazard,
Tyson, ok, ten nevím, jestli mi úplně hodí, uvidíme, sorry za ten hlas, nevím, co to je. Jdeme dál. Delfeu nebo Bernard? Ty budeme mít zase stejně, co 91-89. Kozít. Vzal bych asi toho, vezmeme Bernarda, protože bude mít Greenlink s Andersonem. A jdeme dál. Pojď. Asens, Neymar. Mane, já škoda. Neymar na hrot. To je škoda. To si děláte srandu, takhle rychlí dva hráči mi padnou. Tak to třeba ultra zamrt. Neříkám Mane, taky super hráč, jo, jako v pohodě. Ale ten Neymar. S Neymarem se mi hraje teda fakt mega dobře, takže škoda, no. Musíme vzít Mane, o co se rád dělat. A jdeme dál. Pojď. 87. Jo, 87 RBčko, úplně nepoužitelný, jdeme dál. Pojď, Immobile Alexandro. A takže jdeme Alexandra. Toho nepoužiju opět. Zatím nám jako FIFA neudělila, nebo EA neudělila moc dobrý hráč, co se dá dělat. Vezmeme Alexandra, vidíme, jestli je možnost ho potom někam dát. A jdeme na golmana. Pojď. Kiko Casilla. Kdo má nejvíc? 53, 56, takže Adán. A jdeme dál. Máme tady ještě 4 hráče. Nainggolan, Tejes, Di Maria, nebo Tejes. Veme Di Mario, protože mám prostě lepší dohromady. Acceleration má 86 plus 85, je prostě víc než 84 plus 85, takže proto veme Di Mario. To by se měli škoda, kdyby tam byl Neymaros. No, nevadí, jdeme dál. 75, 80, 87. Striker. Ale ok, ten bude asi možná lepší, když nevím. Jdeme na předposledního hráče. Babon. Bohužel, tady je to jedno, musíme ho vzít. A budeme na posledního hráče tohle nejrychlejšího draftu. 60, 80, 81, 84. Takhle mi jeho, no, co se dá dělat? No, co tady vymyslíme? Co tady můžeme vymyslet? To je to, že dáme Volkra sem, aby tam zůstal aspoň ten Škriňar. Takhle, bude mít špat, tohle nevím, jestli můžeme úplně udělat. Aby jsme aspoň trošku zvýšili chemistry, že bych sem dal golman a potom ho vystřídal. Jako nevím. A dal bych tam třeba, no. To je trošku divný, že bych tam dal třeba Maného. Na toho centra. Asi to budu muset udělat. Zkusíme tohle cápka na hrotu. Zase můžeme taky posílit. Když dáme dolů Škriňara, dáme tam Alexandra, ale zase chcem tam mít aspoň jednoho toho prostě centerbacka, takže to necháme si takhle, když jemu se zase zhorší ty staty, když to u Alexandra to bude ještě horší, ježiš, tak to ne. Ten Walker, ten bude mít minus 6. No, ok, necháme to takhle asi. Podíváme se na trenéra. Jestli to nějaký z Anglie, dobře, o jedno, o dvě, OK, tak to vemem, protože je 73, aspoň 156 squad rating, když to je fakt špatný, uši, co se dá dělat, bohužel. Úplně to nevyšlo, ta draft challenge, ale když samozřejmě napište mi do komentářů, co jsem mohl změnit, ať si na to potom příště dám pozor nebo tak. Určitě jsem něco zapomněl, něco jsem dal špatně nebo tak, takže určitě mě za to mi jako napište nebo tak. A jdeme si tam dát ty nejlepší hráče. OK, máme 84, navýšili jsme rating o jedno a jdeme do zápasu, takhle bych to nechal. Maného budeme dávat místo toho golmana na střed a jdeme na to. Ježiš, to fakt nevypadá dobře. No vidíme, hnedka střídá na začátku, což uděláme taky a dáme tam Maného.
Zkusíme tohle typka nahoru, on nemusí být zas tak špatný. Ryb. Jsem nastavit taktiky. To je pravda. Výborně. Ten typek není vůbec špatný, dáme si constant pressure určitě. Vidíte, on hraje fakt dobře. Výborně. Ne, dej to, nazár, 1-1 další, 1-1 Bale. Nejprve co mě nechal oslavu, že dej, výborně. Krásně, Filip Anderson. Dej to, teď. Ne, Martinez. Škoda, že tohle nedal. Ještě gol mu chybí k tomu, aby byl fakt dost použitelný hráč. Škoda, že je i v tak špatný lize. Kama ne. Výborně. Filip Anderson. To byla great time finishing. Kdyby fakt dobře nezakročil ten obránce, možná by to byl gol. Prosím, rozjeď se. To je ono. Ne, co to? Já jsem nedal time finish. Já jsem nezmášl po druhý. Ne. Já nevím, kam šel ten golman, fakt ne. Jako zas tak nedominujem, ale máme 8 střel, on 3. Ze 3 střel má 2 góly, já z 8 střel mám 1 gól. Co dělá ten divek? Můžeme to někdo vysvětlit, co dělá? Zár, 2-2, pojďme ho dorazit. 2-2, let's go, krásný green timed finish. Finesse shot tam, prostě nejvíc OP střela. Yes, hoši, yes, 3-2, pojďme. 85. minuta, 3-2. Škriňar, Slováci, váš nejlepší stoper dává gol. Vyhráli jsme vši. Vyhráli jsme 3-2. Měl jsem 16 střel, měl 6 střel, 10 na bránu, 4. Byl hráč zápasu Martinez, jak vidíte, 8,9. Hnedka druhý nejlepší hráč na hřišti za Bailem, takže, jak říkám, ten Martinez nevypadá vůbec, ale vůbec špatně. Takže jo, já bych tady nějak ukončil. Pokud se vám video líbilo, byl bych fakt rád za like. Pokud ne, dejte dislike a budu samozřejmě moc rád za odběr, aby jsme se dostali k 9 000 a potom by zběvalo už jenom 1 000 do 10 000. To je k tomu, budu určitě taky dát za follow na Instagramu, abyste se mohli zapojit do nějakých hlasování o videa prostě a tak. Takže já se vám loučím a u dalšího videa. Čus.